jeho střelců a ostatních s prachem zacházejících maniaků. Stůj přijat! Prosím vás, nemáte s sebou ultramalý jedničky, zaspěte už jim! Sami to tak! Všichni! Ano! Hele, to bude! Galon, salu, slavnou! Hej! Který dostal, neplatí už dávno, klidně může zůstat se mnou. Žebráku, tvůj čas již uplynul, a s tím tvoje strast je čeká na tě spása tichá. Přibývá zvykem, když někoho se vrtí, při posledním tanci smrti. Tak ještě hoď si kostkou, ať padne co padne, stejně dobře všichni víme. Ať mladej či starej, bohatej či chudej, tanec smrti zatančíme. Tak ještě hoď si kostkou, ať padne co padne, stejně dobře všichni víme. Ať mladej či starej, bohatej či chudej, tanec smrti zatančíme. Thank you.
prováděno dýchání, masáž srdce, také bude zavedena kanila s kuzelickým rozkokem. Jsou ovinuté drobné rány, ovšem dochází u pilota zřejmě krátký problém, nevím, jestli to nebude zástava srdce nebo něco takového. Jak to vypadá, vše proběhlo v pořádku. Dochází zavolení do termodulační kolie, když se to je, aby takže zdravotníci provedli zásah. Velitelka obchází tento letoun, zase nenachází ještě nějaké nebezpečné látky v tomto letounu. A tyto látky nachází a povolává jednotku klinického zajištění k operaci těchto nebezpečných látek. Nejdříve samozřejmě bude vyhlášen poplach. Varování obyvatelstvu. Nejdříve je třeba zmapovat, na jaké míry ta látka je nebezpečná, o jaký druh se jedná dozimetrem. Takže došlo k rozpoznání ty látky. Zasahující jednotka chemického zajištění tyto nebezpečné sudy s chemikáliemi, které v dopravních prostorách letounu umístí do přepravního bezpečného sudu, která by odvezla na pracoviště k další likvidaci. Sotníci se mohli se dál poděkovat za vaši přízeň při tomto vystoupení. Opopáska slyšet je domění a dřevo kaská.